Ej! Tady je to jak poboj. Kde se flákáš? Mám průjem. Vaše veličenstvo, včera vám před barákem napadlo přibližně asi tolik sněhu. Ty mě to uhrneš. Vaše veličenstvo, dovolte, aby jsem vám oznámil, že tenhle malý cíkoš vám včera zlomil dvě lopaty. To si zaplatíš. Večer ti půjčím koloběžku a pěkně zajedeš do Oby. Kazí světe. Ty se moc nesměj. Jste banda babráků. Večer mě půjdete postavit z brusu nové iglu a běda jak ne. Dostanete za ušiska. Zatím, zdarec. Zase je na mol.